hezký večer. Víkend utekl jako voda, ale co si budem povídat, byl opravdu nádherný. Vylepšit si ho můžete ještě výhrou, vždyť právě teď začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Tak už pojďme za přítomnosti státního dozoru a notáře losovat první královské číslo. Jen připomínám, že je 9. března. To je královské číslo. Pojďme dál. 2. 22. Losujeme dál číslo 75. 42. 26. 67. Nechybí ani 68. 32 a řádek zakončíme číslem 59. Pojďme dál. Další řádek 60. 13. 71. Napište si 52. 37. 33. 77, 47, 17 a je tady poslední číslo 50. Teď už se pojďme věnovat hře Šance milion, ve které losujeme toto šestičíslí. Tak a už se nám míčky začínají míchat v losovacím osudí, tak si pojďme napsat. 008 599. Tak takové bylo dnešní losování a vlastně i celý týden ze společností Sazka. Budeme se na vás těšit opět zítra. Doufám, že celý příští týden s námi budete opět hrát. Mějte se fajn, na viděnou.